No mami, no já už jsem dorazil do toho Hradce, víš, já už jdu za klukama. No jasně, dorazil jsem v pořádku. No jo, jasně, že se ti pak ozvu, no. Ahoj, vítám vás v dnešního videa. Dneska jsem v Hradci, v Xtreme Gymu, jdu za klukama, budou tam úplně všichni, tak doufám, že si něco rozvím. Já jsem se těšil na to, protože jsme se konečně sešli a doufám, že se rozvím nějaký novinky nebo nějaký tipy, triky, znáte to. A vy se rozvíjte se mnou, tak pojďme. Čus. Dobře, pane Vojto. Tak, dáme agres. To víš, jako s tím, jako že... Jako takhle. Jo. Já si to dávám dvakrát. Jednou před tréninkem. S jídlem. Víš, že posypeš, vole. Tak, pílá, vole. Aha, tak proto mi ten bench nejde. To je jasný. Jo, to jsem dělal v objemu taky, no. Ale teď už, vole, burgery nemůžu. Tak musím dět nic. A je to hulíš, jako jo? No, ty jsi agres nikdy nehulil. Jo, ale to tě vystřelí z kecek. Nic, no, tak já se vystřelit. On to fakt vystřelil, jako. Ty vole, začátečníci. Vy jste magoři tady, ty vole. Ty to dáváš jak bikinu. Já jako nevím jak vy, jo, já jsem viděl jako hodně, ale v tom, no jako, nevím, prostě vy to tady děláte divně, ale já to dám klasicky do vody, jo. Jde makat, ne? Kam jdete, ty vole, počkej, kam jdete? Tak jdeme makat, ne? Já to nechápu, ty vole, počkej. Jdeme makat, ne, normálně? Teď si dám ten agres před tréninkem. Chceš vodu? Je ta voda. Díky kamu. No, tak to už na ně překvapuje tohleto, ale... Halo, jde makat, ne? Oranžová. Ne. Tak chlapi, no, přistavte to tady, jo, tady. To naberem to, jo. Dobrý. To jsem teda ani já nečekal na konci videa, ale ty vole, můžem? Ty vole, kam mě vezete? Nikdy nikdo PSP neřeknu.